Já už všechno kochám. Jo, já taky, a to nestihnu. No, on... Kde? Tak tohle je to nejlepší. Tak tohle je nejlepší kombo. Zdravím kameny. Kameny. Jsou tu ještě? Jo, jsou dobrý, vidíme tam na mapě. A Skybase dokonce bude kontestěná, protože ona je teďka takhle. Mhm, jdu kam Skybase. Prorote. Podle mě teďka s tady tím kombem random vyhrajem. Já nemůžu kvůli pingu vystoupit. To je z kamionu. Já mám extrémní ping. Já taky. Ne, to jsou... 1100. To jsou servery. Servery, servery. Servery prostě. Já nemůžu zase vystoupit. Ty máme tu. Jsem zase paranou. Servery, servery! Hej! Ale my teď aspoň nemusíme do zóny. To vyhrajem. Doufám, že to polívují třeba. Je, že mají prostě všichni tisícko. To supportuje víc než jindy. To supportuje někdo dostal reboot na to. Jo, já tady nemůžu dojít těm k cihlám. Tu kdy je, ale já už... Už to začíná. Jo, to je to ale pravda. Lepší, akorát to nemůžu přehodit na krum. Ne, není to lepší, já to chci aspoň těžit. Tak je serval Bigga rovnou. Jako nemyslím si, že k něčemu dalšímu se ještě dostane. Tady tady chceš jít nevinně Skybase. Cože? Tady chceš jít nevinně Skybase, jako to rozhodne. Já mám nula ping. Mám prostě nula. Ale ve výsledku 1100. A však tady toho Bigga, který jsem teďka měl v inventáři, už jsem dávno vypil. To chcete vzít auto a putovat ten v autě. Nejlíp doplnit tady to auto s korbou na full benzín. To bude ideální. Tady je benzín, tak já dojedu k benzínu přímo. Já to jdu do stovky pěkně. Já vidím, jak jsou tam. Možná korbu, kámo. Ne, tady to je podle mě lepší. Dobře. To potom se vždycky portnuje, a to je Skybase, to bylo nejhorší. Co? No tak... Jo, to dobře. Bylo nejhorší být na Skybase. Tohle je fakt nejlepší, to ne... máme matr, je tady nám podstatně k něčemu. Ty kdybys viděl můj pohled. Jedem, najít nějaký spot. A? Jak je to možný? Kdyby ty výskoky. Ale jak to teda vychází, když mě se to buguje, tobě ne. Tak ty mi musí být už někde úplně pryč a já musím být ještě někde vzadu úplně. Já nevím. No. Protože míníčka, on beru. A. Ah. Jedno. To je mega dobrý to sledovat. Komu kdyby nějaká snipa? 8 lidí, oni se vyřezali. Na Stormu, na všichni, spektivně 4 by to. Teď jsem to chtěl všechno udělat. To zamlouvá. To mega zamlouvá, tam něco fialový, jo. Já očekám, že někdo půjde pro ten loot a my ještě vyspamujeme, protože to je tady naše trepa. Ale já mám SMGčko, bohužel. Are you serious? Dobře. Připravuju se na nejhorší, nejhorší. Nice! Ty jsi neměl, že jo, znešel do půl. Ty jo, vyžral jsem to všechno. Shit. Je nad náma, je nad náma, jeď. To je tanka. A jsme bez auta. O, co to je? To je kostek. Z toho auta asi jdem. Tady je loot? Jsem zlákán. Počkej, kam? Tady, za stromem. Milion. Co to vyměnit auto? Bacha, míří na tebe. To je nejvíc lootu. To je všechno. Oni musí být úplně vsteklí. Já se vám auga moje zbraň. Teď se mi to nelaguje, je to normální. Mě taky ne, no, mě to nedošlo je to vůbec. Je to normální. Ale to je jakoby naše výhoda, ale nevýhoda jedno, protože oni to nikdy nevěděli. To je naše nevýhoda. Je to normální, Epic Games to fixli na místě.
A dobrý, je to v tělu, takže... 24? Kde? Tak výchovně. Jo, to je dalek. Záda, chvíli. 28? 28? 24 crack? On je sám a pak je tady jeden tým, ne? Jo. Tak to se nevyplatí rašovat. A rašujem. Už tam na mě... Když jsem stavil přímo v tu chvíli, co jsem mohl zahlít, a on zahlít mě. 32, teple. Ještě aby se neřeklo. Co? A teď jste označení, hoši. To je ten map. Pak ať nedostane snipe od toho, blabla. Zlatě, jak vám vás šikanuje. Mluvím to do zóny. Na a. Proto tam tak chtělují. 36? Ale jak se jim to vůbec nedaří, já fakt dostávaj. Tři krek! Bílý! Bakáno bílý! Noc! Servery! Co? Servery! Nejsou to servery. To jsi ty. A jeden je noklej, když tak. Litr 100. Říkám, já mám litr 100. 36? Krek! Bílý! 24 bílý, 24 bílý. Ne, ne, ne. Ty jsi mi... Má bílý. Ten je. No. Ne, on mě zabije takhle na toto. To mi chci, že on mě zabije takhle aspoň na třetí pár, tady ten. To je ten sám. No to, že to... Právě. Ne, ty to vyhraješ. Zab ho. No to se nevyplatí dělat. To je to, že to mě zaplatí, že to bylo pod mým teda ten letky. To se mi upravit platí. Nikdo víš, ten letky byl platil. Ne. A, ne. To se nevyplatí, já se nevyplatí. To se nevyplatí, ještě raz. Bože, ať to nevyplatí, to bude nedá ticho. Je to přesně to, co on dělá. Dělej! Ne. Dělej to, dělej to. Zatím nežalo, to tak si. Dělej. Můžka sada. Aha. Prosím. Když bys měl pumpu, to by se vytvěl, to jsem. Nevím, co vím, že tady jsou krátky. O, nice. Vypadni z toho box. Běž nahoru, běž úplně do háje. Blbost. Aby jsi dal ten met. Dej se ho. Jak se ho dám, tak jsem vyhrál. Dělej. Yes. Prosím. No to nedělá, Roman. Nice. Vzájemnej krek. To už nedělá, Roman. Teďka je dělám já. Já, to je zůra, zabít. On je dole? On je tam, no je to tady. To se asi tak nebude, no. Tady. Nice. To tak se nedá. Dej si metky. Já slyším, jak to bude. Jo, nedem, jo. Jo. Zrůda. Ale kde? Jo, nedole. Ty budeš montovávat! Ty! GG, Glider. Prosím. Glider, ty práci. Glider, ty práci. Glider! Glider. Když dáš, že tě pomerat, ne? Jo, nechvál, jo, nechvál.